Ahojte, já jsem Nejfejk a schválně, kdo z vás už si někdy dělal testy na Facebooku? Minimálně ty, možná i ty a ty asi taky. A tak jsem si řekl, pojďme si udělat všechny testy na Facebooku a uvidíme, co nám vyjde. Jdeme na to! Odhalte sílu svého sexepílu. O, to mě zajímá. O, 113%, i když mám tenhle smrdutý šátek, i když mám vlasy jako hovado, tak stejně mám sex appeal 113%. Já děkuju a díky, teste, díky, že mi takhle zvedáš sebevědomí. Pak tu máme, kolik už jste vyzkoušeli poloh z Kama Sutry? 23. A Jardu Jágra, kdo by se s vámi chtěl sprchovat? No uvidíme. A? Markus? Fakt, Markus? Jste anděl nebo ďábel? Cože, 24% anděl a 76% ďábel? To není pravda, já jsem andílek. Nemám ani ocas, tak musím být anděl. Kolikrát se zvládnete milovat během 24 hodin? 4krát. O, tolik nenatočím za den ani videí. Sad story bro. Bez čeho nemůžete žít? Tak nemůžu žít bez toho, abych se díval na pár, jak hraje videohry, pak bez alkoholu a bez siluet šťastné rodiny na pláži. Tyjo, to jsou tři věci, bez kterých nedokážu žít. Kdo zlobil a zaslouží si naplácat? Kdo to asi bude? Kdo dostane na zadeček? A ty? No možná ty testy nejsou zase 100%. A nebo naopak jo, těžko říct, ale asi naplácat podle testu by zasloužil a ty. Další test. Jaké vlastnosti by měl mít váš ideální partner? Dokáže o mě projevit zájem, umí uvařit, neflirtuje s jinými muži, je nižší než já, podporuje mě ve všem, co dělám. Jo, to přesně dělá Mila. Ty jsi jedna. A kolik máte tajných obdivovatelek? 1000, 10 000, 1. Čau, mami. Kolik si můžete účtovat za noc plnou vášní? 1 000 000, 2, 3. Cože? 3,49 Kč. Tolik stojí buchtička. Malinká. Na kterou z vašich vlastností můžete být pyšní? Schválně, jestli se ten test trefí. Empatii. To se docela trefili, protože co se týče mě a empatie, tak mám empatii dost vysokou. Jak vaši partneři hodnotí vaše postelové dovednosti? Vášnivost 20 z 20, výdrž 15 z 20, technika 18 z 20, cit 20 z 20. Tak jako dohromady asi 19 z 20. Není špatné. Kolik bude stát vaše svatba? Cože? 64 tisíc? Dolarů? To je kolik? Si to musím přepočítat. Cože? 1,5 milionu za svatbu? Ach jo. Registrovaný partnerství je jednodušší a levnější. No nevadí, tak budu muset točit dál videa. Hodně videí. Co vám jde dobře, co špatně a co výborně? Dobře mu jde sport, špatně mu jde lhaní a výborně mu jde sex. Sport mi dobře nejde. Na co se necháte svést? Tak schválně teste, ukaž mi to. Na slušné chování. Ne! On to všechno ví. Jak dlouho vydržíte bez sexu? 87 minut?
No, tak jako každopádně, jestli znáte moje číslo 236-209-87, tak už víte, co znamená to 87. Tak jo, já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa, pokud se vám video líbilo a trošku vás pobavilo, dejte like, napište třeba komentář, co vyšlo vám v těch testech a mějte se hezky, mějte se nejfajnově a sayonara. Ještě, že tam nebyla otázka, jestli mám rád černý, protože mám. Já miluji černý.